nesvítí, tak natáčí. Tak, přesně tak. Když nesvítí, natáčí, ale i zvouhá. Oni to mají právě na těch místech, právě kde chodí ty cikáni a takový, jo, tady už jsou taky problémový jednání. Nebo když zkrátka na nějaký místečka, který... Já nevím, jestli, ale to není proti zákonu. No, to se rozpadne. Takže tohle zařízení se dá dát co to vyžaduje přímo někam prostě na podobu. Taky do tmy ještě. No, vysavač, budete tam. Ona si to takhle zapne.